zaměřit nalevo, někteří napravo, někteří nalevo. Tam už máme lančkronské lentilky. Ještě dodám, jsou to mažoretky tělovýchovné jednotky lančkronské lentilky, 11leté slečny, které spolu vystupují již 5. rokem. Každoročně se zúčastňují soutěžních i nesoutěžních přehlídek po celé republice, jako například v Kolíně, Litomyšli, Dačicích či Nezamyslicích. V loňském roce se jim na přehlídkách velice dařilo. Získali spoustu krásných ocenění. Lentilky kromě mažoretek vystupují taky jako rozpleskávačky. Jsou to mladé slečny, které spolu vystupují již 5. rokem. Cvičí v formaci 9 děvčat nebo ve formaci 13 děvčat. Ve svém repertoáru mají ojedinělou skladbu se svítícími hůlkami, vhodnou pro večerní vystoupení, se kterou slaví velké úspěchy především na plesech. To jsou lančkronské čertice.